Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu Hexitu. U 20. dílu, ono je takový krásný číslo, tamhle hnedka sundáme Kostiu. Tak, ještě jednou. Jak to, že nevidím jeho životy? Jak to, že nevidím jeho životy? Jo, všiml jsem si, že když vystřelíte tady z tohohle luku, tak sice vystřelíte dva, ale zpátky si vezmete jenom jeden, což je škoda. No, ale to nevadí. My jsme tady před těma dvouma věžema, já se je dneska zkusím pokořit a budeme to dělat zajímavě, že vždycky vlezeme do místnosti a šupneme zase do téhle a takhle půjdeme prostě, bude ta, jak kdybych šel tu věž dvakrát. Myslím, že mě chápete. Že jsem tam a nahoře budou dva bosové najednou, co až bude super. Hele, kůň! S tebou budu mít plány, kamarády. Tady je ještě creeper, pro jistotu. Jo, na tom už mám ukazatel životu. Dobrý, tamhle, víte tam, tak si jako chodí si tam. A nebojte, jak jsem říkal v minulém díle, že to bude to překvapko, jelikož je to 20. díl, tak jsem si řekl, že bude něco special, takže na konci uvidíte to překvapko. Ale teďka nebudeme kecat, já už se vrhnu do toho boje, já jsem si opravil trošku helmu a dal jsem na ňu konečně ten unbreaking, protože ona ho neměla. Bohužel mi nevyšlo žádná oprava na buty, což je problém, takže doufám, že se mi ji nepokazí. A já jdu teda na to, uvidíme, kterou věc si teda nejdřív, teďka to bude asi hustý. Jo, teďka musíme vzít tady tohle. Kámo, počkat. To možná nebyl takový dobrý nápad. Já potřebuju tohle. Doufám, že mám ten meč. OK, tak to možná nebude zas tak jednoduchý, jak jsem si myslel. On tam je ten blázen, co shazuje věci. Což není dobrý. Ale za dvě kosti. Tenhle jsem absolutně netrefil. Jo, jako vy ho šupnete, on vás odpálí a ještě se teleportuje. Není to krása? Ale přemýšlím, že ho trošku budu ignorovat. Tak, já se vrátím tady k pavoukovi a ke kostlivcovi. Dobrý, on už mě nechal, takže to je super. Já se s ním nechci nějak to zabývat, bylo by to na dlouho. Nechám si tě tady venku a večer si tě, ráno si tě podám. Tak. Pojď, kámo. Tady je mini pavouček, který si trošku spletl strany. Což se ovšem stává, takže se mu nebudeme smát. Hele, hlína by se hodila. Nebudu brát, budu brát jenom hustý věci. A ty pavoučku hustej nejsi. Takže budeš muset pryč. Tady je doktor Creeperando, kterýho jsme hnedka rozsekali. Ale jak to, že se tady spawnul ty tady nemáš to dělat, kámo. Pojď sem. Ty ono má boty už jsou high. Jestli mi ty boty, jo, oni padají z vrchu, aha. OK, takže jdeme na horní patro. Který jednoduše osvítím. Dobrý, teďka jdu do sebe. Au. Tady nejsou žádný ti šmejdi. Tady jsou... Jo, oni skáčou do toho, spadní dolů. Tak, kopem rychle ty kostíky. Já jsem si říkal, že tady někde budeš. Tak. Tak. Myslím, že by to mohlo být všechno. A teďka se jdeme teda podívat... Bože! Jak to, že vám to nic nedělá? Tak, konečně, hurá. Tohle je možná trošku blbej nápad. Tak. Cože, on měl luk? Myslíte, že do mě střílel? Nebo to byla jenom taková jakože... Tak, zničit, rozkopat, rychle. O bože. To nevypadá moc dobře. To bude možná složitější, než jsem si myslel. Hlavně udělám jednu takovou věc, že vždycky zasouzuju za... Ty, hajzle jeden. Zastavovat věci. A teďka hnedka potřebuju do ruky bagl. Myslím, že to byl ten modrej. A měním boty, protože nechci o ně přijít. Tak jo. Počkat, co tam mám dát? Já nevím, co tam mám dát. Co tady můžu dát? Jo, koul tu můžu dát. To je tak všecko, že asi. Šípy. Kosti, ne, taky nemůžu. OK, takže hnedka teďka měníme bodky za tyhle ty zlatý. Doufám, že... Ožmarja.
Jo, on se healuje, aha. To nás není takové strašné. No a dobře, možná je. O, parejte odsaď, parejte odsaď, parejte odsaď. Jo, oni jsou dva. Au. Au. Oni by se mohli pozabít mezi sebou, že? Vypadá to, že to asi takhle nefunguje. To je sviňák. Nemám svůj meč. Oh, rychle, díku, do ruky, díku, díku. Umři. Já teďka klikám, já vím, jde to hodně slyšet. Ty hodně nesmrtelný. Já mu hlavně vypadá, že asi nedělám žádný damage. Kámo, řekl jsi toto? Tak, teď jsem tě tebou vyzrál. Bude mi to stát šípu jako prase. Ale... mám tě. Jo. Nehýluj se. Tak, umři. Ta dýka je celkem slabá. Ne celkem, ale celkem dost. Nemám svůj meč. Jo, ne až tady dole. Pryč, pryč, pryč. Jo. Tak. Uhni, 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 uhni. Svůj mečík, kde ho mám? Tady. Napapám se. To možná nebyl moc dobrý nápad, takhle zkoušet ty dvě věže. Ono to je celkem hardcore. Běž pryč, nikdo si tady nechtěl. Tady je mrkev. Můžete, můžete. Pojď se, tady nebudu. Nemám vás rád, já oni chodí ještě tu dma. Vykopu to tady všechno, běž dopryč. Zranil se samo sebe, je? To bolelo, je jo? Jo, vletil jsem tam, Kopu, kopu, kopu! Kopu, kopu, kopu! Dobrý. Tady je teďka trošku tma, takže rozsvítíme, opravíme tenhle krásný bug. Maria. Ježíši Maria. Oni chodí ze všech stran. Nech mě kámo, nech mě to aspoň rozkopat. A ty mě... nech úplně. Tak. Vykopat tady tu věc. Se ještě s tím spánul, hnusak. Ježíši. Tam bylo něco, jo tamhle. Tamhle ten to byl. Sakra uhní. Nevím, co to je za skeleton, ale je očarovaný. Jo, slow. To není moc hezké. Ale střelil jsem tři šipy. Nevím, jak je to možný, ale střílel jsem tři šípy. To mi nevykecáte. Tak. Tak, rychle vykopat, až se tady ten pavouk vrátí. Absolutně se nedívám do těch beden, že? OK, já bych potřeboval spíš kalhoty. Šípy, toto, OK, všechno. To je dobrá díra, to vypadá, že to asi je buk. Dobrý kámo, dobrý, dobrý, dobrý. Jo, tady jsou frajeři, tak se na ně počkáme. Ty jo, ale vás je tady nějak hodně, chlapci. Tak, rychle vykopat.
furt padám dolů. Jsem ty šípy aspoň. Musím si začít hlídat i kalhoty. Já doufám, že mám nějaký náhradní kalhoty. Aha. Hej, dobře ti tak. Já teďka bude problém, že oni půjdu... Jak to, že střelíme jednou tři ty šípy? Ještě, že to mám tady postavený. Takže já musím dneska zpátky nahoru. Jo. Tady kde jsem se... Ty, běž, pryč. Ne, běž. Ty, hajzle, jeden hnusnej. Pojď sem. Pojď sem. Počkej, ničíš mi kaloty. Oh shit, kluci. Já bych potřeboval přehodit kalhoty, víte? Ono se to dělá špatně, když do mě, ne, musíme sundat. Rychle pryč, běžte pryč kalhoty, pryč. No. Tak, jeden. Druhý je někde pryč. Já si musím prohlídnout bagly. Jak to udělám teďka? Takhle. No je to trošku tma. Tak. Musím si prohlídnout baťušky, jestli nemám nějaký kalhotý. Tady v tom kalhotý teda rozhodně nemám. Ale ne. Počkat, podívám se tady do toho ruksáku. Mám tady nějaký kalhoty, mám tady železný diamantový kalhoty. A nějaký očarovaný kalhoty. Takže bych si vzal ty očarovaný a dal tady třeba, já nevím. Schovám tady tyhle a tyhle si nasadím. OK, takže tohle by bylo. Vyřešil jsem problém s kalhotama. Ty tady vůbec nemáš to dělat. Taky ne a ty taky ne. Umři. Tak. Hele, Kenčo, já to vůbec neberu. Ani mě to nějak nezajímá. Tak jo, já jdu teda tady nahoru. Co to je? Já si došel materiál. Umři. Masek. Zničit. Hele, portující se věci. Hele, tak to si vezmu. Ono, já ho za chvilku budu mít zničený a i chestplateu, no tak to je teda nádhera. Ale to jsem nechtěl. Jak je to ještě vysoko? Nestřelí do mě, kámo. Op. Tak. Jo, jsem bych to měl vykopat, že? To mi moc nedošlo, jako. Tak, boty mám schovaný. Umři, na. Seknutí mečem nebo něco. Já nevím. Oh, tak to jsem se teda pěkně lekl. Tady mě to nebaví skákat, jak dement. Dobrý. Oh, rychle vykopat. Co ty chceš? Chceš vás tak moc. Wow, frajere. Jo, oni chodí tady ještě s podkem, což není dobrý. Chestplate už je... Dobrý, to jsem zvládnul, ani nevím jak. No, tak to ti muselo bolet, kámo. Patem! Tak, jak je to ještě vysoko? To snad ne, tolik pater ještě. Ten pavok spadl na zem, takže toho využiju a rychle to všechno musím vykopat. Jo. Umři. Au, umři. Tak, pojď sem. A měl bych si opravit chestplateu, ne opravit, vyměnit za něco. Za to kolik, jako jsem dostal. Okay.
mi nelíbí. Tak. Tak. Teď jsem snad v bezpečí trochu. Otevíráme náš super ultra batůžek a doufám, že v něm bude nějaká chestplate. A není. Což je trošku problém. Je v něm tato porouchaná. Ta moje má ještě jenom moc ne. Takže přehazujeme batůžky, otevírám tenhle kouzelný batůžek a je to pěkně v háji, protože tam není, nic taky není. Takže beru poslední batoh, který bude mít prázdný a já jsem právě v hajzlu. Já nakonec budu muset do těch bossů jít bez toho. To není moc dobrý. To není vůbec dobrý. To není vůbec, ale mohl bych použít tady tohle na obranu. Nikdo z vás mi to psal. Tady tam hodím třeba trávu, ale mám super boty. Ale žádná chestplate, tady je zlatá, kterou ničím neopravím. Najít zlatá je pěkně slabá, to už si radši vezmu tuhletu. Tak, já to vykopu. Tak s tím asi trošku pohrajem. Ono, to je škoda, že tam mám ty trny, no. Oni se sice hodí, ale zase to špatný takhle opravovat, no. Počkejte, pojďte za mnou, hezky po jednom, kluci, po jednom, ne, že vy zničíte ten armor, jestli jo, tak vám rozbiju držky. Wow! Vyměnit za tohle. Kámo, klídek, ty vole, kolik vás je? Kluci, klid? Můžeš se uklidnit? Tak, díky. Umři. Na něco. Nevím na co. Tady byl očarovaný typan. Jo, super. Jo, další. Jo. Nic special, což je špatný. Tak, jo, dobře. Jsem ho našel. Já jsem ho tady viděl. A říkal jsem si, že mi asi zdrhnul. A tady je to. Jo, i poslední. Poslední na každém tom, takže vykopu tohle. Kde je ten pavouk? Přímo nade mnou. Druhý. Třetí. Neříkejte, že tady ještě něco padá. Ale to jsem nechtěl. To nemělo být poslední patro. Poslední patro na každém tom. Což je hodně dobré. Tak, A teďka to bude teda mazec, protože jsem absolutně bez ničeho. A, ale mám spoustu šípů, takže bych ho mohl teoreticky... Co to? To ne. A tady ani není ta bedna. Hej, co je? Já chci ty, bose, tak jako to mě našvalo. Na to jsem se zrovna dneska díval, že bych to chtěl. Tak, ale to je dokonce uhlí. Je to sem, tak. Jak to, že tu nejsou? Proč tu není? Má tu být. Tady dokonce není ani bedna. To není fér. Ach jo, já tady schovám všechny ty semínka, co nepotřebuji, knížka, nepotřebuji melony, oči nechci, já nevím. A poberu si tohle, leknín chci, toto. A tohle. Kámo, klid. Doufám, že padáš, ještě padáš? Už je mrtvý. To mě teda naštvalo, já si myslím, že tady aspoň budou ti bosíci, no. Jako měli by tady dva, to by bylo zrušo, ale jako dostal jsem celkem hodně nakládačku, to jsem ani nečekal, že dostanu tak velkou nakládačku. Vemte si, že z celého toho armoru mi zbyla jenom helma, protože byla dneska ráno opravená. Takže tak. Ale vezmu si aspoň, já nevím co tady, já tady můžu ty žebříky, těch mám strašně hodně. Vezmu si, poberu si ty lahvičky toho enchantění. Tak a možná ještě diamanty a co tady ještě můžu vyhodit? Tohle, diamanty a tohle, tak. Teďka půjdu dolů, ježiš, někdo, ty jsi teda zmiznul, kámo, celkem rychle. Ale mám tě hnedka tady. Po mně něco hodil.
po mně, to je jak u nás ve škole, tam se taky furt něco po někom háže. Těch šipů je tady vážně, ten drob je tady velký. Beru jenom takový ty vážně super věci, takže na mě když tak nenadávejte, že jsem... Já jsem vyhodil bagl? Jak jsem to mohl udělat? Jak jsem to mohl... Tady je frajer, takže ho hnedka z Pacific umří. Diamanty, tohle a tohle. Na chvilku budu mít spoustu těch emeraldů, nějak se mi to nechce. Co tady děláš, kamo? Máš být dávno mrtvý. Už beru jenom diamanty. Tady si to hezky... Dolů, hop. Tam nic není, kamo, proč se tam díváš? Hele, masička, to beru. Knihovny nepotřebuju, já kdybych náhodou potřeboval knihovny, tak vím, kam si mám zajít, že jo. To víme z minulého dílu. To uhlí, když už tady je. Tohle zahodím. Nechci. O, nehezké zvuky, co se mi nelíbí. Tak, jdeme si do dalšího toho. Ještě pobijeme pár těch, co přežili náš drastický a ničivý útok, při kterém jsem málem umřel. Počkej, teďka dolů je tahle strana vždycky, že? Tam prostě skočím. Tak, tady nic nechci, jo, možná to železo. Tak, tady bych chtěl taky železo, skočím ještě dolů, to už by měla být asi poslední. Železo, jedna ta lahvička, uhlí se mi nechce brát. Lahvička. Ty trávníky jsou sice pěkný, ale jsou úplně k ničemu, takže... Trávníky si nech ty. To tady nic není. A poslední patro je tohle. Že jo, ano. Tady taky asi nic. OK, takže dvě věže máme za sebou. A teďka půjdeme na to překvápko. Já asi hodím nejspíše střih, abych vás tady po cestě, protože ono to není zrovna nejblíž, takže já se s váma, nemůžu se rozloučit, to je kravina, že jo. Takže malinkatej střih přijde teďka. Tak, já jsem tady, ale ono to tady není. Jak to, že to tu není? Tady mělo být. Sakra. Jo, ono se to vlastně musí vyvolat. Ono se to vyvolá velice speciálním takovým kouzlem, hexitovým. A to je jednoduché kouzlo, že musíte zavřít oči a napočítat do tří. Takže jdeme na to. Raz, dva, tři. Tak, jo, je to tu. Přesně jak to mělo být. Takže já se s váma pro tento díl loučím. Doufám, že jste si ho užili. Já jsem si ho teda užil, takže se mějte, lidičky. Nazdár.